Na důležité události je nadcházející týden poněkud chudší. Ve Spojených státech je navíc v pondělí státní svátek, takže se neobchoduje. Z důležitých makroúdajů budeme sledovat údaje o HDP ve Spojených státech a objednávky zboží dlouhodobé spotřeby. V eurozóně to bude určitě spotřebitelská důvěra a míra nezaměstnanosti v Německu. Příští týden bude dle mého názoru poměrně značně ovlivněn již značným očekáváním zasedání Evropské centrální banky a nějaké zásadnější akce kvantitativního uvolňování, které bude sice až 5.6., ale trhy to ovlivňuje již nyní. Určitě můžeme očekávat trochu zvýšenou volatilitu na základě nějakých spekulací na akciových trzích i na, dejme tomu, měnovém páru euro-dolar. Z bankovního sektoru se mi líbí například akcie společnosti Erste Group Bank, kde vidím poměrně zajímavý krátkodobý růstový potenciál. Pokračujícím zdrojem rizika samozřejmě může nadále být situace na Ukrajině. Své výsledky zveřejní příští týden na pražské burze společnost Pegas.